pomsta je sladká. Jsme tady s další vaší objednávkou. Dneska půjde o telefonní číslo a o naštvanou barmanku Evu. Evo, ahoj. Ahoj. Tak já tě poslouchám. Prosím tě, mě pořád otravuje jeden kluk, jmenuje se Radek. Pořád mi posílá SMSky, balí mě na nějaký drahý auto. Já si přece kvůli němu nebudu měnit telefonní číslo. Prosím tě, mohl bys mi nějak pomoct ho zbavit? Já už na to nemám nervy. Dobře, já tě chápu, jasně. Zkus mi vydržet na telefonu a já to zkusím, jo? Díky. No, halo? To je Radek. Z telefonu. Hele, ty si normálně koliduješ, ty vole. Cože? No, říkám ti, že si normálně koliduješ, ty vole, jestli toho nenecháš, tak normálně bude bicka, ty vole, fakt mě už čveš, ty vole. Co mi to zajímalo, jsi do telefonu, ty vole. Hele, to je, poslouchej mě, ty vole, otravuješ moji holku, chápeš to, otravuješ moji holku a jsi s tím trapnej, ty vole. Jakou tvoji holku? No, ty vole, hele, já bych prostě rád. Ale kdo tam je, vůbec mě to nezajímá. Poslouchej mě, ty vole, já se vsadím, že ani nevíš, o kterou holku jde, viď? No to No, no, tak to, je, tak to jsem si mohl myslet, jo. Hele, ty vole, jde o mojí Evu, je to barmanka, jasně. A ty otravuješ, že s ní prudíš SMS-kama nějakýma, nebo co, ty vole, jo? Co se jí zač, ty vole? Hele, poslouchej mě, jestli nevyklidíš pole, tak si pamatuj, vole, jestli nechceš mít jako předělaný ksicht, jo, tak normálně... Cože? Jo, tak se normálně začni... To říkáš ty mě, jo? To říkám já tobě, takže začni se jí, prosím tě... Ty vole, frajere, přijeď ke mně, ty vole. Hele, poslouchej jednu věc, jo, jako zapomeň na Evu, Eva je prostě moje a jestli to nechápeš, tak ti to moc, moc rád vysvětlím, jasný? Ty vole, Eva je tvoje, jo. No jasně, moc dobře, poslouchejně, moc dobře vím, kde parkuješ tu svoji šunku, jasný? Hele, tak tady do toho se vůbec ne, jasný? tak, no tak to si ještě povíme, jo. Hele, možná, poslouchej mě, ty vole, no to právě není, jako, proč jí posíláš tolik SMSek, ty vole? Jako, ty vole, to je zakázaný? Jo, jako, je to moje holka, takže to je pro tebe zakázaný, já pamatuju si, že prostě asi ti udělám brzo na tom autě, ty vole, názornou ukázku, abys to pochopil, ty varo. Hele, vole, to auto, vole, jestli se ho dotkneš, ty vole, dostaneš potla mě, že se z toho poto, chápeš to, ty vole, jdeš do hajzlu, ty vole. Ne, poslouchej mě, odpoledne tu káru čekej na špalcích, vole, zkontroluj si lak, pohraju si normálně s 20, ale, vole, ty vole, na něm. Ale, vole, já budu to auta, vole, jen se tam tím přibliž, přibliž se k němu, ty vole, já s tebe udělám takovou, vole, s***ku, že tě rošlapu, ty vole. Pomsta je sladká. No hele, uklidni se, jo, klídek. Cože? Kdo tam zase je, ty vole, děláte si ze mě srandu nebo co? No hele, uklidni se s těma SMS-kama, jo, už je to ale nebaví, dej mi pokoj už. Cože, ty vole, kdo tam je, sakra, zase? No tady je Eva. Eva? To mi chci říct, že mi děláš takovýhle problémy, jako proč? Kdo tady dělá problémy, to seš jedině ty, to je pomsta na tebe. Jaká pomsta, prosím tě, co jsem ti udělal, já to nechápu, tohleto. Ale ty jsi mi do vztahu, posíláš mi SMSky, já už toho mám dost, já mám přitom svýho kluka ráda a nech mě bejt, Radku, nepiš mi, neotravuj mě, nepiš mi žádný SMSky, já mám svůj vztah, nepeš mi do vztahu, nech mě bejt, říkám. Evo, ty budeš moje, chápeš to, co bude, ty seš moje, Evo, tak si to nechci mě, haló, Evo. Chcete se taky pomstit? Nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.